Dostala jsem brutální dáreček od... Vy víte, že já miluju parfémy a nejenom vy to víte. To vědějí všichni o mně. Ale parfém od Dior jsem ještě neměla. Ne Miss Dior, jo, ale od Christian Dior, takový jejich níž. Jsem si říkala, že bych ráda ho jednou měla. Mám tady obrovskou krabici. Je to neskutečný dáreček, musím říct. První, co jsem tady viděla, byla takováhle kosmetická taštička. Možná tam budu dávat nějaké šperky třeba, protože toto je fakt nádherný. Podívejte se na ty detaily. Tato kosmetická taštička mě úplně okouzlila. Love it so much. Pak mimo tu krásnou krabici se tady nacházely další mini parfémy, kdyby se mi nelíbil ten velký, jo. Já si myslela, že jsou to testry, ale jeden obsahuje 10 ml, což je upřímně není vůbec málo a to je skvělé, že to můžu tahat někam na cestování. První Toba Color. Tento parfém už poznám, je to krásný, podzimní, takový tabákový prostě parfém, takový do sládka, ale velmi silný. A by the way, tyto parfémy spíš takového arabského charakteru, jsou fakt silné, nejsou úplně lehké. A pak mám tady Ambre Nude. Toto už je více na léto. Jsem ráda, že mám tady i další prostě parfémy. Podívejte si, jak to prostě bylo ještě v cute taštičce. V tom balení jsem měla ještě takovou krásnou hvězdičku. Blbost v vazovkách, ale mně se to hrozně líbí. Možná to budu nosit jako klíčenku. Úplně mám z toho radost. A pak jsem měla ještě nějakou hvězdičku. Sem můžu dávat možná i nějaké boty klidně, sandále. Ten hlavní dáreček je tady tento. Oud Ispahan. Doufám, že tomu říkám správně. Velikost tohoto parfému je neskutečná. Toto je největší prostě parfém, který jsem kdy měla. Je to parfém 200 ml. V mé kolekci mi chyběl nějaký extrémně vrázný, těžký arabský parfém, který vím, že když přijedu do Middle Eastu, tak budu prostě furt nosit. Tady se vůbec nehodí. Ano, není vůbec lehký, není to úplně typická evropská voňávka, jo, je těžká. Hodně tam cítím růži, kterou moc nemusím, ale tady, protože je s oudem, mi nevadí. Začátek velmi drsný, musím říct, že je to jako extrémně těžký. Jenže s ním musíte počkat a právě potom přichází ta sladkost. Pokud máte rádi růži a oud, toto je něco pro vás. Tento parfém je takový, jako že všichni se budou ptát. Toto je něco úplně jiného, než mám ve své kolekci.